takhle. No počkej. Tak já bych chtěl především pozdravit jeho mámu. Kostěvou mámu, protože Kostěvá máma si vážně zaslouží aplaus. Prosím vás, pěkně aplaus pro Kostěvou mámu, protože ta s náma je bomby, kupuje nový kaničky a nový jajky. Takže lidi, aplaus pro Kostěvou mámu. Dobře, tak to bylo krásný a dále bych chtěl poprosit aplaus pro tohle z toho krásného fréra, který mi přidal tu cenu, protože si myslím, že ten účes úplně zabil. Mě úplně fascinuje, že mě může předat cenu takovýhle krásný frér, jako je on. Nevážně, tak se na ně podívejte. Podívej se na tu hlavu. Hej, brátko. Máš trvalou, nebo se ti někdo vyhonil do hlavy? Vyhonil. Dobrý, tak. Jakže? Tak prý se mu někdo vyhonil do hlavy. Dobrý, já to beru. Kámo, každý se honí někam, víš co? Já si myslím, že je úplně super, že jsme se tady všichni sešli dneska, protože ten pořadatel, co tady zaplatil těch 30 tisíc za ten pronájem, ty Roxy, tak si myslím, že to klidně mohl dát někam, kde třeba jsou lidi s nějakým postiženým, ale my jsme se dneska tady sešli a my jsme se pobavili, takže si myslím, že to je frajer, ne? Myslíte si to taky? Myslíte si to taky? Jo, já si myslím, že jo, a ty, co ukazuješ palec dole, tak seš tlucná, protože tě brdal v sexu v autě, ty kurvo hnusná. Ale víš co? Co máš za problém? Nešel mi na mikrofon, já mám proslov teď. Byl jsem nominovaný a já mám teď chvilku, aby jsem si tady mohl probudit. Takže si myslím, že jste všichni pěkný lopaty, buzerati, že jste se přišli na tuhle vybrdenou party. Hele, ať to líbuje, kámo, ať to líbuje, hodně jaký freestyle, Leo, hodně jaký freestyle, hodně jaký freestyle, hodně jaký freestyle, hodně jaký freestyle, dělej, dělej. Mám ti dát freestyle? Dělej freestyle. Jo, freestyle. Já nemusím dávat žádný freestyle, víš proč? Protože já ti něco řeknu, kolik ty jsi si vydělal za léto? Kolik jsi vydělal za léto? Mě 20 let, mě zajímá, kolik on si vydělal za léto, jako já s 20 rokama, vy buzeranti, jsem si vydělal za 3 měsíce. Kolik jsem si vydělal a kolik vy? A kolik tady jste buzeranti? Kolik jsi vydělal za 2 měsíce? Za léto? Já mám proslo buzerante. Co? Ne, potřebuješ mluvit, řekni mi to, já jim to vzdělím. Kolik jsi viděl za 2 měsíce? Zdravím. No tak povídej. Můžu se tě něco zeptat? Proč jsi pošukal Nelu a ne Klaudy? Já ti řeknu normálně. Jo takhle, takže aplaus kvůli tomu, proč jsem pošukal Nelu a ne Klaudy? No tak Nela dělala lepší prdel, lepší kundu. Koho bys si pošukal ty, Nika nebo Romeo? Romeo. A já vím, protože on by ošukla tebe, protože jsem, by se mu líbil ten pomrtkovaný účest, bracho, ale dobrý, pojď, já to beru. Kámo, já se zeptám takhle, tady ty mrtky novinářský a všichni tyhle ty žebráci, co jsou tady dneska večer, co se tady sešli, co se tady dneska šešli tyhle ty vyjebaný buzny, co tamhle stojí teďka v té backstage, tyhle ty bukvice, tak tyhle ty bukvice si dělají jméno na někom, ale ne na sobě. Víš, protože tyhle ty bukvice nikdy se dokázaly stojit dola v kanceláři a píšou články. Rozumíš? A dělají píčoviny. Řekni mi, která z námhle si bukvic si ve 20 letech vydělala to, co já za koncerty za 3 měsíce. Já se zeptám normálně a zeptám se, kolik ty jsi vydělal za to, Háro? Bráchy. Co? Já mám pocit, že Leo Beránek neví, že život není o penězích. Já mám takový pocit, kámo, já mám takový pocit, že život není o penězích, ale to, co děláš, je o penězích, protože buď tě to baví a děláš to, co tě baví a plus si tím ještě vyděláváš. Není to hezký? Není to hezký? Jsou to Českobudějovický